Panu zástupci za to, že tento projekt u vás mohl být. Děkujeme. A nyní mi dovolte, abych pozvala na scénu všechny trenéry, kteří vytvořili s vašimi dětmi toto představení. Takže začneme od začátku a je to trenér Jindřich Akrobaté. Naše sympatická blondýnka Nina vytvořila choreografii na pohádku Rio a bylo to Černé divadlo. Jan Junior, Vysuté hrazdy. Další pořadí Jan Senior, Veselý klauni. Další dáma v pořadí. Kůze na laně Marila. Naši mladší trenéři Denisa Kouzelnici. Budoucí trenérka Mia Nelly. No a tak jsme se nám nějak domluvali, jak podpálit nebo raději nepodpálit vaši nádhernou školu, naučil fakíry Robert. Můj malý tým žonglérů Eliška. Tak a tím, že končí projektový týden, my jsme dětem děkovali, ale myslím si, že si strašný dík za nás zaslouží i tým profíků, takže já teď vás poprosím, takhle si stoupněte jako bokem trošku, abyste nám uvolnili to místo, protože teď prosím naše pedagogy i Elišku,
aby přišli s naším překvapením, takže moc děkujeme. Tak a to není všechno, takže prosím pěkně, pro malou Miu, pro budoucí artistku. A teď fanfára a velký potlesk, naše překvapení pro naše artisty. Jo! Uvidíme, jestli to bude. To bude to překvapení. Já taky nevidím. Moc děkujem a děkuju vám všem, takže dětská potlesk pro všechny. Mohu říct za celý náš tým, že nás to opravdu až dojalo, protože tohle jsme z nás nikdo nečekal. Děkujeme za nádherné dárečky i za ten překrásný dort, který asi nám bude líto i sníst, protože si ho vystavíme někam do vitríny a budeme ho ukazovat po školách, jak jsme obdrželi nádherný dort u vás. Takže ještě jednou všem vám děkujeme. Všem vám děkujeme, samozřejmě i vám rodičům, za to, že jste umožnili dětem zúčastnit se tohoto projektu, protože pokud byste jim to nedovolili, projekt by asi nebyl. A viděli jste sami, já si myslím, že si tento týden bezvadně užili. A ta jiskra v těch jejich rozzářených očích, ta přece stála za to. Takže i vám děkujeme.